Již po osmé letos proběhla v rámci Světového dne ledvin 14. března informační kampaň pro širokou veřejnost, která chce upozornit na nutnost a významnost preventivních prohlídek. V rámci akce se po celé České republice otevíraly nefrologická zařízení, kde zdarma probíhaly preventivní kontroly. Nejinak tomu bylo v Klaudiánově nemocnici v Mladé Boleslavi. Dnešek byl vyhlášený Světovou zdravotnickou organizací dnem, Mezinárodním dnem ledvin, a je to den, kdy poskytuje zdravotnické zařízení možnost zdarma vyšetřit orientačně moč a na základě toho usuzovat, jestli tam je nějaké postižení ledvin. A ledvina onemocnění, ačkoliv se to nezdá, jsou velice častá, jsou to průvodní onemocnění civilizačních chorob, jako je cukrovka, jako je vysoký krevní tlak, obezita. Jsou to různé postižení ledvin při rozšířených, zvětšených prostat u mužů a samozřejmě i ženy po operacích gynekologických mohou mít tyto problémy. Už základní vyšetření může upozornit na rizikové stavy. Může nás nasměrovat, jakým směrem bychom měli dál toho člověka vyšetřovat a jak mu teda zachránit eventuálně pokračující ledvinné onemocnění. Do Klaudiánovy nemocnice dorazily desítky lidí. Zájem o bezplatné vyšetření byl obrovský. Měli jsme tady už dvě klientky, které měly hraniční nález. Diskutovali jsme o možných příčinách a doporučil jsem jim kontrolu vodního lékaře a v případě, že by se rozhodli pro sledování naší ambulanci, tak je převezmeme do dispenzáře. Úkolem ledvin je udržovat rovnováhu vnitřního prostředí těla, takzvanou homeostázu, především starat se o hospodaření s vodou a minerály a vylučovat odpadní látky. Že s ledvinami není něco v pořádku, pozná člověk sám velmi obtížně. V těch časných fázích to člověk pozná velice těžko a většinou je upozorněn lékařem. To znamená, z naší ambulance víme, že tam chodí lidi, kteří nemají žádné potíže a pouze mají zvýšené hodnoty dusíkatých látek v krvi. A v případě pokročilejších stádií onemocnění se potom mohou objevovat nespecifické příznaky, které mohou svědčit pro ledvinné onemocnění. To jsou už udávané otoky, zadýchavičnost, zažívací potíže, nechutenství, průjmy. Může to být bolesti nohou, kloubů, celková slabost, únava, motání hlavy. Pokud máte ledviny v pořádku, nevyžadují mimořádnou péči. Důležitá je zdravá a vyvážená strava a dostatečný pitný režim.